Jemelkovi míč vyklouzl. I tak je tady Vydra a jo, další nabídka pro Erika Jirku. Dává gól! Velkolepá otočka Plzně, zatím dokonána 79. minuta, další propad ve středu pole a Jirka otáčí vývoj zápasu. Matěj Vydra to ale udělal skvěle, právě on vysunul tím balónem za obranu Erika Jirku, tam trošku zaspal Šerif Sinian. My to uvidíme ještě jednou. Kalvach takhle píchl balón k Vydrovi. No a Šerif Sinian byl prostě v tomhle souboji s tak rychlým hráčem, jako je Erik Jirka druhý. A Erik Jirka na podruhé proti Mandousovi skvěle. Bohuslav Eberman, legendární plzeňský Express, má opravdu následovníka v trošku jiném sportu. Mířil na hlavu golmana, tak jak se říká, že někdy to je to nejlepší, ale páni kluci do studia, ten začátek akce, Slavia měla balon zase na hlavě, na noze, přišla laciná ztráta, kolikátá už za poslední čtvrt hodinu.